Dámy a pánové, my se vracíme zpátky, zdravím vás ze svitavského Hitpoint studia, je před námi třetí z osmi dnešních úvodních zápasů Swiss formátu na New Legend Stage na Faceit Majoru 2018. Van Gogh po mém boku, Sanky, krásné dopoledne, Sanky, nebo už odpoledne, pokud se dopletu. Už odpoledne. Myslím, jak jsme tady zavřený bez oken, tak Van Gogh je trošku dezorientovaný. I tobě. Čeká nás hodně zajímavý zápas. Zápas Face, kteří skončili druzí na E-League Majoru, právě za Cloud9, s nimiž prohráli finále. Face, kteří se poslední dobou potýkají s takými lehkými výpadky formy, nezvládli ukončit to svoje snažení o vlastně Intel Grand Slam, což bylo to milionové ohodnocení pro tým, který vyhraje 4 turnaje z 10, které mu budou nabídnuty jakoby té nejvyšší kategorie v podstatě. Nedokázal to zužitkovat po té, co se vrátil Olofmeister, je tam taková jakoby neherní úplně úpadek, ale nedaří se najít Face tu správnou notu, naopak Big, viděli jsme je v té New Challenger stage a už od ESL Cologne letošního roku se nakopli do neuvěřitelné formy a těžko říct, jak tahle BO1 může dopadnout. Samozřejmě vždycky to může dopadnout jakkoliv právě v BO1 formátu, to je ten nejklasičnější formát, kdy opravdu se může nastat cokoliv a právě tady mají takové ty týmy, kteří nejsou pasovaní do roli favorita, větší šanci na úspěch, o to víc to podle mě může být zajímavější. A hezky se tady představoval oba dva celky, když se tady narážel vlastně na tu úplně neideální formu Faceconu, potom co se vrátil Olofmeister. A o to je to paradoxnější, protože já když jsem sledoval ten jeho návrat, tak individuálně on je to pořád ten starý dobrý Olofmeister, padá mu to, je to všechno dobrý, minimálně těch jeho individuálních playů, ale jak kdyby tam trošku se rozbořila ta chemie týmová, která tam jednu dobu pracovala na neuvěřitelně a jak sám říkal, kluci měli krásně nakročenou k tomu, aby jako první celek získal ten Grand Slam právě, která společnost Intel samozřejmě zasponzorovala, jak jsem říkal, z 10 možných turnajů, pakliže by jeden celek vyhrál 4, tak si připíše jako první celek samozřejmě, tak by si připsal ten $1 milion, což se bohužel ale teďka už Faceconu nepovede. Já mám trošku obavy, aby to nezahrálo i s jejich psychikou právě na tomto turnaji, protože jak jsem mohl sledovat interview, ať už právě s Guardian nebo s dalšími hráči tohoto celku, tak to byla jejich priorita. To byl jejich hlavní cíl do tohoto roku, vyhrát všechny ty 4 turnaje a samozřejmě díky tomu schrábnout i ten $1 milion z Grand Slamu. Myslíš, že se to na nich podepíše, nebo koho bys vůbec si teďka favorizoval? Těžko říct, viděli jsme tam ty kurzy, které nabízí právě náš partner sázková kancelář Šance a byť je na Face kurz 1.37, pokud jsem se díval správně, nějaký přes 2.71 dokonce, je na tým Big. Tady bych, když vidím tady tohle, a jelikož je mi 18 let, tak bych asi volil spíše ten druhý kurz na Big. Jenom z takového toho čistého typu, je to BO1, Big se předvedli minulý týden v parádní formě. S Face to může zamávat, protože přiznejme si, že konec celková ta playoff fáze posledního Dreamhack Masters, kde měli Face tu šanci, tak byla naprosto nečekaná. Ty výsledky, co tam přicházely na těch dílčích mapách, byly hodně unexpected. Ale nechme se překvapit, dámy a pánové, Face a Big, pojďte si s námi užít třetí dnešní zápas, který nám nabízí Faceit Major 2018. Samozřejmě opět se vidíme na mapě Dust 2, a kterou jsme tady mohli vidět v tom úvodním duelu mezi G2 Esports a Hellraisers. První jmenovaný celek dokázal v triple overtimeu nebo double overtimeu vzít samozřejmě to vítězství. A v druhém utkání jsme viděli Winstrike a Liquid, a druhý jmenovaný tým Liquid jako favorit a samozřejmě vyhrál svůj utkání. No a teď si můžeme, jak už sám Mango zmínil, sledovat třetí zápas prvního hracího dne. Tady těžko hledat toho favorita, ale minimálně na jako první, kdo se zapíše do tabulky střelců, bude právě jako jediný Angličan vůbec na celém majoru a před domácím publikem Smuja. Ten už ale do tohoto kola nezasáhne, protože byl instantně tradenutý právě Kerriganem, takže se nám toho za stolik nezměnilo, až na to, že oba dva celky mají o jednoho muže méně. 40 vteřin do konce, tam už za pár okamžiků budeme muset být svědky samotného útoku, ale vzhledem k tomu, že hráči stáli z toho háčkového longu, nejsem si úplně jistý, jestli se bude jednat o háčko, spíš ne, protože bomba rotuje přes teroristický spawn, zatímco dva nebo tři hráči dokonce půjdou přes mid, takže to bude split, ta bombu hodí do cut, ta půjde safe, zatímco tři hráči budou rozbíhat mid. Trošku nechápu, že Smoke přichází až tuhle chvíli na to CT, protože on tam byl předtím. Tapsen perfektní rotací ze shortu přeskakuje na mid, získává v tuto chvíli už třetí hlavu. No a poslední Niko se alespoň pokusí položit bombu, protože to si myslím, že je teďka cíl, který má před sebou tento bosenský hráč. Uvidíme, jestli se mu to vaří. Krásná hlava, kterou vypíná Tapsena a skutečně pokládá bombu, což si myslím, že je pro Face v tuto chvíli úspěch. Tizian si s ním však poradí a německý celek Big získává úvodní kolo díky Tizianovi defusu. Nutno říct, že především krásná Tapsenova rotace, který z toho shortu zahrál to agresivně a trošku nepochopitelně až pro mě, že ten Smoke na to CT, sice to nebehrálo tu hlavní roli, ale trval strašně dlouho a už tam přišla ta informace a to byl důvod, proč Tapsen rotoval tak rychle.
Přesně tak, on tam měl dobré informace od svých spoluhráčů a hlavně to všechno slyšel. On se nacházel v té těsné blízkosti u schodů, samozřejmě v momentě, kdy začali hráči Faceconu rozbíhat z těch double doorů, všechno to slyšel, riskl to, píkl, vzešly z toho 3 killy a samozřejmě i následní bod pro celý Big, takže Němce teďka můžeme vidět ujmout se vedení hned ze startu, teď je důležité to potvrdit, což z největší pravděpodobností potvrdí, nebo když se díváme na ten nákup hráčů Faceconu, tak tam vidím pouze jeden jediný Deagle, 2P250, jinak Glocky a hlavně není tam žádná Vesta, takže to značí jediné, ať už tohle kolo dopadne jakkoliv, v třetím kole, v tom následujícím uvidíme plný nákup u samozřejmě super týmu Faceclan. Každopádně v tomto kole by hráči Big s těmi MP9-kami měli mít pohodlnou čistku, jedna jediná M4-ka u Tapsina, ten si samozřejmě může dovolit, vzhledem tomu, že tam urval ty 3 killy, ty tam smůja, ještě trošku zaváhal, aspoň chviličku nakonec, ale bude to právě on, který si připíše ten úvodní kill, který je samozřejmě zapříčení hodně tím, že hráči Faceconu nemají vestu, o toto měl samozřejmě smůja jednodušší, no a Tapsin ten si tady vyloženě musí pohrát teďka jenom s tím postupným útokem na short. Garden tam posílá pěknou hlavu, aspoň takhle jakýsi kill útěchy smůj, ale s touhle zbraní může skákat jak chce a stejně to bude padat. Ta MP9 je na tohle vyloženě jako dělaná, krátké vzdálenosti, může se velice, velice flexibilní s touto zbraní. No a je samozřejmě konec, tady jsme ani neočekávali, že bychom měli být svědky nějakého většího playe nebo nějakého většího zázraku ze strany právě Faceclan. 2-0 pro celek Big, no a my půjdeme do slíbeného nákupu. A mně se líbí, jak už od začátku Legia povzbuzuje svoje svěřence právě jakožto coach týmu Big, který ještě donedávna v podstatě hrával v tomto celku, pak nakonec přemístil tu svoji roli a právě nejvíce o něm, ne že by úplně začalo mluvit, ale tak se trošku hypnuli při domácím turnaji, při Kolíně, kdy opravdu tam pobíhal před fanoušky a tak dále, to já už jsem vzpomínal třeba při tom online komentování té main kvalifikace, anebo samozřejmě New Challenger Stage, která probíhala ten minulý týden. A právě Team Big z ní vyšel jakožto jeden z těch postupujících na samotnou Legend Stage. Tady Tiziana, jeho pokus něco vymyslet, bohužel selhává. Tady skutečně s tou Megdesítkou to měl hrozně složité. Smuja, ale nafarmil v minulém kole dostatek peněz na koupení AVPčka, což si myslím, že bylo klíčové s těmi právě třemi killy. Ale v tento moment přichází hodně složitá úloha pro Face. Smuja tady má dobrý pík, ale nedokáže jej zužitkovat. Teď už stahovat, už tam nemá teďka vůbec co dělat. Přesně tohle co se stane. Úplně zbytečně to vypul, se mohlo využít mnohem násobně lépe do dalšího kola. Hráči týmu Big ale ještě stále mají ambice na toto kolo nějakým způsobem dotáhnout do vítězného konce. Odřízli si Kata tím Smokem. To je dobrý start, ale instantně tam letí smok i z druhé strany od Nika. Teď už opravdu by měli jenom sejovat ty zbraně. Strašná škoda, že to by po nakonec nezůstalo do toho dalšího kola. Pokusí se ho sebrat Nex a jemu se to podaří. Takže nakonec úkol splněn, ale buďme upřímní, tohle Smuja nezahrál dobře. Chápu, že tam byl tam chtěl jít hladově pro ten kill. Ale už to bylo zkrátka navíc a všichni víme, že ten Bčkový set, a my jsme tady o tom mluvili už v tom prvním zápase, se dobývá strašně těžko. Chápu i tu jeho myšlenku, že chtěl stáhnout ten úvodní kill, což by odstartovalo ten případný retake, ale za dané situace v momentě, kdy prováhal svoji první možnost, už to měl stahovat. Jak říkám, ve finálním součtu to není zase takový problém, Nex si k tomu vipu dostal, ale i přesto mohla to být fatálie, která mohla mít určitý vliv v tom následujícím kole. No já si troufnu říct, že se i Big sami přepočítali v tom minulém kole, protože Tizian tam šel přes ten dobrý poflash, chtěl píknout ty katy, ale s tou MP9 to bylo hrozně složité. No. Láďo, nazdár. Takže Smuja si nezahraje ani v tomto kole, jo, to je karma je zdarma, dámy a pánové, to máš za to minulé kolo, kdybys to stáhnul, nic z toho se nemuselo stát. No a skutečně tady Garden dává hodně velkou výhodu sobě i svým spoluhráčům díky té úvodní střele, která mu vyšla. Tapsen bere Vipo, tentokrát se pokusí do safe pozice a uvidíme, co Face vymyslí z toho mid kontrolu, který v podstatě v tento moment získali. Niko tady hodně vytažen, stejně ale jako Tizian, který se toho opravdu nebojí a ty pozice bere hodně agresivní. Tentokrát se mu Kerrigan narýsuje na zlatém podnose a přichází tady open fragy na druhou stranu. Tapsen si poradí s Nikem a Big opět berou advantage pro sebe. Uvidíme, jak na to dokáží zareagovat Faceclan, kteří už přeskupují ty své řady. Rádi by splitli to Bčko, ale oni nemohou přejít stále přes ten mid. Tizian se tady pokusí se dvěma svými soupeři něco vymyslet. Uvidíme, jak se mu to podaří. Hráči už nastupují na side. Tapsen získává důležitý kill v této situaci a poslední Reign s Guardianem se teďka pokusí
ještě dostat na side. Nicméně druhý jmenovaný schytává nepříjemné zásahy. Guardian však vrací na Tapsena. Tizianci ale s ním dokázal hravě poradit a Rain ze 14 životy. Nakonec usmrtí i německého hráče v posledních 35 vteřinách před koncem. Si už však neporadí s legendou německé scény a endgame lídrem Big Gobenby. 3-1 pro Big. Face v tento moment lehce nechají restartnout a není to úplně ideální začátek, který by si asi oni představovali. No, a to byl ještě flick. Nádherný opening, který ale bohužel nestačil pro to, aby FaceClan dokázali to samotné tížené kolo dotáhnout do vítězného konce. Pojďme pochválit Tapsena triple killem v minulém kole, samozřejmě byl tvůrčí postavou, ty si tady už na to narážel, že přichází restart pro FaceClan. Ale já jsem chtěl vyzvinout ještě Tiziana a to z jednoho prostého důvodu, že on třeba jako na mapě Train nebo i právě tady na dvojce je schopen sám udržet Bčkový site. Je to vyloženě typově hráč, který drží ty sajty sám, nedělá mu to problém, už nám to ukázal v minulosti několikrát. A i právě proto tak strašně dobře zapadl do celku Big, protože vy vždycky potřebujete mít jednoho hráče, který umí sám podržet Bčkový site, ať už na mapách jako je právě Train, Dust 2, případně Cash nebo Mirage. Tohle je přesně to, co Tiziana dělá výborně. No, ale tohle je to, o čem ty už jsi tady bavil, pokud se nepletu při té první mapě. Nerypíkovat ty situace, protože tam to byl Isak, který to neudělal, ty si to vyzvihl tu práci krásně. Ale tentokrát Smuja znovu přecenil svoje síly a už je to po druhé během úvodních pár kol. Tady ale Tizian krájí své soupeře. Pěkné jako fragy, ovšem Niko s Deaglem vrací a ještě vykřesal naději pro Face. Především bere v tento moment ale vypad, takže on by se klidně mohl pokusit i s ním nějakým způsobem zapracovat, ale na save to nebude z největší pravděpodobností stačit, protože přece jenom dva hráče Big jsou proti. Niko nakonec půjde i lehce agresivně a uvidíme, jak na to se hraje Gobby, který je na CT. Jestli si dokáže pohlídat tady tuhle hvězdu a hráče formátu Niko. Niko jej nespatřil nakonec a to se mu stává osudným. Gobby si s ním poradí, posílá je tady k zemi. Vipo navíc ještě vezme z největší pravděpodobností pro Smuju a Berlin International Gaming, jak zní celý název této organizace a tohoto týmu, tak v tento moment získává i svůj čtvrtý bod. A tohle kolo ale bylo při nejmenším zajímavé na pohled, protože podívejte se, čeho jsme byli svědky. Jaký krásné hlavy. Movement krásný, kdy Tizian píkl a instantně už byl zpátky dole. Opravdu neskutečná práce. A ono to není jednoduché, tohle se udělal s ledem tomu, že v 1.6 především byl velice populární backgrip, což znamenalo, že vy jste stačovali to CTRL a tím jste si vlastně jakoby prohupovali a bylo strašně těžké vás střelit, něco s čím vývojáři teď už počítali v této novější verzi a nějakým způsobem to fixte a v momentě, kdy se snažíte víckrát za sebou dávat CTRL a snažit se skrčet, tak už se vám to jakoby bugne a ono vás to stopne, přesně tak. To bylo něco, co bylo strašný hit 1.6 a potom na to celá komunita nadávala, protože každej, já to nemůžu říct to slovo, ale prostě každý hráč s tím backgripoval a měl to na kolečku hlavně navíc nabindovaný, takže opravdu ty se, když se chtěl dostat třeba přes short, tak teď můžeme vidět ty hráče, tak to by jenom stačilo, aby držel dvojí TV a jenom takhle scrolloval buď nahoru nebo dolů, záleží na tom, jak kde jsi to měl nabindované a opravdu jsi tam proplul až na ty schody a pro snipera bylo takřka nemožný tě střelit, protože tu hlavu vůbec neviděl. Takže to je něco, co já rozhodně kvituju, ale za takovýhle situaci, kdy vy potřebujete se hrozně rychle dostat dolů, tak jak nám to ukázal Tizian, je občas velký problém, protože se ta hra bugne, nebo prostě vás to zastaví a vy si nečupnete. Tizian to ale dokázal nějakým způsobem ukočírovat tenhle movement a i díky tomu si připsal quad kill v minulém kole, zajistil tak čtvrtý bod pro Big. Pojďme ale do dalšího následujícího kola s číslem 6, kde opět Big mají ten first blood na své straně, ale dlouho to vedení netrvalo. Dobře, tak zase jo, a zase ne. Guardian zase vrací zpátky, takže z toho máme vyrovnanou situaci 3-3, kdy FaceClan jmenovitě Guardian pokládá bombu a my budeme zase svědky retakeu. No, bomba položená pro short v tento moment. Uvidíme, jak na to dokáže zareagovat Lofmeister, který jde agresivně kupředu. Dobrý poplož, ale Tapsen nakonec bere hned double kill. Guardian netrefuje střelu na CT, která se v tento moment může škaredě nevyplatit. Další mystery přichází do slovenského střelce. Třetí střela už je úspěšná, čtvrtá nikoli. A dva hráči týmu Big, kteří půjdou společně právě tím téčkem. Guardian tady potřebuje trefit úvodní střelu, to se mu bohužel nepodaří. Tizian si s ním poradil, ale nutno vyzvihnout především práci Tapsena s Tizianem, kteří se nelekli ani toho popleše, který si tam Olofmeister hodil se svým kolegou a double killem si otevřeli celou tu retake pozičku a 5-1 je tedy výsledek po tom úvodu mapy. Tahle je ta zmíněná situace, kdy Tapsen a Tizian vyřešili jak Nika, tak Olofmeistra a Tizian šel navíc sámi kupředu společně se Smujou. Big tady ten začátek zápasu opravdu zvládají na výbornou a myslím si, že mapa Dust je jedna z těch, která jim může sedět. Oni už je opravdu i hráli v tom main qualifieru.
Je to mapa, na které dokáží samozřejmě pracovat i třeba na tom zmiňovaném ESL, kdy Smuja perfektně bránil Bčko tehdy s Vipem, tam měl neuvěřitelnou fazonu. Ale teď jakoby Smuja až trošku přeceňoval v některých situacích své síly, alespoň podle toho úvodu to tak vypadalo. Forzba je v podobě pistoli od FaZe, Gobi a Tapsen, úvodní dva killy jdou na konto německých hráčů, Tapsen by tady chtěl přidat další kill, ale netrefuje, Guardian za to posílá k zemi a chce se dostat samozřejmě té svojí oblíbené zbraní, ale tomu nebude v tento moment absolutně umožněno, takže Guardian se pokorně stavuje zpátky do double dooru, ale když teď se chce ještě vrátit do toho souboje, v tuto chvíli už s Nexem, Gobi si poradil s Karigenem a tady to vypadá, že Team Big nedopustí překvapení, byť třeba i takový Smuja přišel svůj život, to znamená, že obě ty vypad droply down. Přesně tak, ta ekonomická damage tam rozhodně byla udělená, dost možná přijde i další, ne, tak nakonec nikoliv, jak ty Tizen, tak Gobi zvládají svoji roli na výbornou a přichází šestý bod, navíc se zmocnili obou dvou VIP, o kterých ty si tady mluvil, takže ani žádná extrémní ekonomická ztráta na straně Berlin International Gamingu nebude, samozřejmě v tomhle kole, nebo aspoň chviličku tak vypadalo, že právě by minimálně ekonomicky mohli hodně uškodit bránícímu celku, tak díky tomu, že se dostali k obou dvou VIPům, je to vlastně všechno úplně v pořádku, ale podívej na tu hranici těch peněz na straně Big, ona není zase tak velká. Navzory tomu, že vlastně vedou o 5 bodů a už v tuhle chvíli můžeme říct, že ten úvod zápasu zvládli určitě lépe oni, tak stále tam není nějaký extrémně větší bank, řekněme do dalších kol, pakliže by začali i FaZe Clan dávat na scoreboard ty tížené body, takže tady se může opravdu jedním kolem úplně přetočit karta a můžeme být klidně svědky i FaZe Clanu, který by hraje tu první polovinu. Stále ten scénář existuje. No a hráči FaZe Clan jsou němu blíže díky Kerrigenovi a Reinovi. Dvěma severským hráčům, kteří si přepsali úvodní killy tohoto kola Gobi jenom s Deaglem v tento moment. Smuja, který netrefuje další střelu, nebo minimálně tagnul, asi jedno ze svých soupeřů. Tři hráči jsou, čtyři jsou na polovině a dva z nich v červených číslech, takže tam určitě ta damage byla udělena, nicméně ta početní výhoda je bezesporu na straně útočícího celku a pokud budou tou cestou tradu, tak by zákonitě měli vyhrát tento duel. To je bez diskuze, respektive tohle kolo. A hlavně Big už jsou bez granátu na ten případný retake a mají tam dvě vypad, takže tam nehraje roli. No, tady musí buď vyhlavit, nebo je po kole. No a Gobi to bude mít složité. Tady Gobi potřebuje připsat nějaký kill hráčů, kteří postupují ze shortu. Vidíme, zda se mu to podaří. Nepříjemný flash tady přichází a já jenom čekám, kdy to FaZe začnou zavírat z toho longu, protože Gobi stál, tady může pracovat a není ohrožen. Gobi posílá k zemi Reina. To byl ten nejvíce nahitovaný hráč FaZe Clan. Nech si poradí, tak teď se s ním soupeřem. Bomba položená, Niko vypíná Gobi 3 proti 2. FaZe Clan mají početní výhodu. Smuja a Nexo to ještě pokusí. Mají ten dispozici Diffusky, dala Wolfmeister, teď už zavírá právě long. Smuja v 1v3, ne že bychom nevěřili tomuhle britskému mladíkovi, ale ten úkol je hodně složitý. Bomba položená pro short, Smuja víc ještě bere AKčko, pokusí se ho něco toto vymyslet. Celou tuhle akci posílá k zemi Kerrigena a Wolfmeister musí jít kupředu. Wolfmeister je stále na longu, Smuja nemá tušení, kde se nachází jeho soupeř. Teď už o něm ví, posílá je k zemi, ale ten čas tam bude? Je, on se sládl, cože? Smuja to prostě klačil. Jediný, co stačilo, tak položit bombu na long a to kolo by bylo over pro Smu s největší pravděpodobností, ale jak sám říkal, Olofmeister musel tlačit do toho siteu, musel zabránit tomu zneškodnění ty bomby. Samozřejmě Smujovi taky hrál strašně do karet, že právě Kerrigan byl hrozně nahitovaný, ale nic se nemění na tom, že ta poslední hlava byla sick a hlavně ten první kill, který tomu předcházel z toho VIPa. Tam ukázal opět Smuja svoji neuvěřitelnou rychlost s tím VIPem. Takže já si myslím, že po právu si teďka přišel pro ten 1v3 klač, i když kdyby se mě někdo zeptal, kolik procent mu dávám na to, aby vyhrál, tak bych řekl tak maximálně 20-30, protože byly relativně i dobře rozložení hráči FaZe Clanu. Jediné, co jim skutečně nehrál do karet, je ta položená bomba, která byla na short a ne na long. A i díky tomu teďka FaZe Clan čelí po prvním timeoutu, já se jim nedivím, protože zatím opravdu se nemůžou dostat do tempa, i když tohle kolo měli slibně rozehráno, vypadalo to dobře, tak zatím to ne a ne ukončí. Tak, jak by si představovali. A opět můžeme vidět Guardiana na Jelenovce, nikoliv na VIPu, ty finance opravdu tam na to nejsou. Na druhou stranu jeho spoluhráči mají 4 AKčka, je tam relativně dost utility, takže ten nákup to je. Je krásné ale sledovat u týmu Big, že ne úplně všichni hráči se zapojí do těch duelů, protože Nex je stále na skóre 1-0-4. A Nex tady celý ten FaZe zatím zápasí se svojí individuální výkonností. To ano, ale vypadá to podle těch 4 smrtí, že jakoby ani nemá prostor něco vymyslet, když umřete v podstatě v půlce kol, co se odehrají, to taktéž není moc, ale samozřejmě ten jeden kill je neúplně ideální. Smuja však připisuje už druhý v rámci tohoto kola a
Team FaZe Clan má obrovské problémy na to něco vymýšlet. Smujovi tady vybíhají dva hráči z tunelu. Oh. Smuja si poradí s ním, vypadá to, že píkuje opět, ale Kerrigan už jej posílá k zemi stejně jako Tiziana. 3-2 a Retake, do kterého se Big budou muset v tento moment pokusit jít. Vypadá to, že všichni tři hráči půjdou z CT. Niko by tady měl přečíst pozici jednoho z nich, tím je Gobi. Posílá k zemi Kerrigan, tak tež padá. Nakonec se ty misky vach absolutně otáčí, protože z ničeho nic je to Tapsen, který by tady musel klašnout. Ale podívejte se na to nahajtování hráčů. Niko tam vytáhl ty double lory, pokud se neplatu. Ano, ano. A bude obrovskou překážkou. Hečko, které padá na side, by mohlo být nadějné. Nakonec dva životy zbývají Kerrigenovi. To je obrovská škoda, která hraje ve prospěch týmu Pink. A nakonec to bude Tapsen, který prohrává. Jak málo chybělo v podobě toho Hečka, aby se tady Tapsen dočkal dalšího klače a možného retakeu siteu. To teda nechápu, jak tohle nebyl kill, ten poslední duel. Tam opravdu se stačilo jenom blbě podívat na toho Kerrigena a šel by k zemi. A sami jste viděli, že Smuja, samozřejmě Tapsen, teďka v téhle situace byl tím rychlejším, jako první vystřelil, takže on jenom opravdu musel misnout všechny ty bulety, i když teda z mého pohledu to vypadalo, že minimálně ten jeden projektil musel skončit v Kerrigenovi, ale co bych vám na to řekl, get CSGO, dámy a pánové. Takhle ta hra občas u nás funguje, i když z toho úplně nadšený nejsme, no a tadyhle se ukazuje, ta ekonomika, o které jsem mluvil dvě kola zpátky, v prospěch, spíš neprospěch celku Big. Navzdory tomu, že vedou o 5 bodů a v podstatě 5-6 kol se stakovali za sebou, tak nemají na nákup a opravdu tam teďka zápasí jenom s čistým ekem, nějaké 50-50 USPčka, ale to je zase všechno, takže tohle kolo samozřejmě jak rychle začalo, tak i rychle skončí. To vám slibuju. Dobře no, tak Gobi tady zase bojuje jako lev, to je mu velice, velice podobné, škoda, že Olof Majstra se ještě nevychutnal, nechal mu jeden jediný život. A já si upřímně myslím, že to minulé kolo by FaZe Clan dost mohlo nakopnout k nějakému comebacku a mohli bychom se dostat na nějaké skóre, řekněme 6-9, 7-8 nebo něco podobného, že by to nemuselo být zase až tak jednostranné, jak to teď vypadá. To je jednoznačné, ale naopak, když to vezmeme na druhou stranu, tak ono to mohlo i zlomit FaZe Clan, protože by to bylo další kolo, kde oni sice neměli početní výhodu, pak si ale vytvořili do slibné pozice a znovu by to nevyužili, takže to je opravdu na obě dvě strany. Ale Big Star zápasí s tou ekonomikou, ani v tomhle kole nejdou do nějaké low economy way, respektive jdou do ní, neforsují úplně do nuly. A budou se tedy počínat nějak s těmi lepšími pistolemi. Smuja si poradil s Nigem, určitě dobrý úspěch týmu Big v tomto kole. Sami oni tam nastakovali tu ekonomiku kolem těch 3500, tak aby v tom následujícím kole už tam byl skutečně absolutně plný nákup, včetně třeba toho VIPa, pokud tam budou usmují finance i na tuhle zbraň, tak by se to určitě tomuhle borci hodilo. Tapsen tedy tady s Gobem bíde kupředu, mezitím ale hráči FaZe připraveni na schodech, v případě, že by se Big pokusili jít i skrz ten smoke, oni čekají se tím za ním, ale v tento moment už jdou kupředu. To je voda na mlyn Draina, ten získává úvodní kill, Gobi nedokáže ani refragnout, je to Guardian, který jej usmrtil a Team Big se tentokrát dostává do početní nevýhody. Tiziana to vypadá, že možná jenom zkusí obehnout celou mapu, případně najít tu zbraň, která tam leží někde z Neka. Next ani nespatřil své soupeře, už jsou ale v poklidu na sajtu a vypadá to v tento moment, že Big ani tohle kolo nedotáhnou do vítězného konce, naopak se FaZe začínají pomalu jistě chytat těmi bodíky jedním po druhém se samozřejmě mohou dostat kupředu a posléze ji dotáhnout Team Big. Ty si na to ještě zkusí, ale v tento moment i on prchá do bezpečí, protože ví, že stačí to jednoznačně nebude. Kolo s číslem 11, jde ve prospěch FaZe, ti tedy berou čtvrtý bod a po tom rozpačitém začátku bych řekl, že se dostávají do toho nějakého svého optimálního driveu, který by si alespoň představovali na začátek tohoto turnaje. Přesněme si, že pro ně to vlastně... Okay. Tohle hlava štípla, dámy a pánové. Já jsem jenom chtěl říct, že to je vlastně první oficiál po tom, co se jim nevydařil Dreamhack, kde ztratili právě tu šanci na zmiňovaný Intel Grand Slam. No nicméně, 4-7 skóre tady po 11 odehraných kolech. To 12. je před námi a myslím si, že pokud je tohle Big ztratí, tak se s klidem můžeme dostat na to skóre 8-7, 7-8. Je to tak, přesně tak, jak na co jsme to už tady naráželi. A podívejte se opět, zase velký risk ze strany Big. Opět jdou do té strategie double up setupu, samozřejmě známá dvojice Smuja a Tapsen. Každopádně oni v momentě, kdy zase teďka, nebo zase, kdyby teďka prohráli toto kolo, tak je to pro ně velice, velice svízelná situace. Neko tam čeká, teď nevím, jestli tam nezamrznul tak trošku, možná lehce, ano, ani to nevyzkoušel, neskusil tam prickfire hodit.
Hraje to na tajněčku, takzvaně na agenta, ale sám přišel o polovinu svých životů, což není úplně optimální start pro něho. Nevím, jestli přenechá to Vipo potom Guardianovi, ale pravděpodobně ne, vzhledem tomu, že byl dropnutý na polovinu života, zase by to nedávalo tolik smyslu mu hodit AKčka do ruky. Samozřejmě všichni víme, že Niko je zvíře, které dokáže s čímkoliv, co mu dáte do ruky, opravdu zničit svého soupeře. A Vipo samozřejmě není výjimkou, ale Vipo funguje i z druhé strany. Jmenovitě Tapsen si postará právě o zmíněného Nika. Kobe už by měl teďka píkovat, nakonec to vytříská jeden kill, čeká na další flash, teď by měl znovu píkovat, ale padá, už to trvalo moc dlouho. Olofmeister byl nad jeho síly. 4v3 situace výhodnější stále pro celek Big a ta výhoda se jenom stupňuje. Teď zase trošku padá, potom co Guardian dává kill, ale Tapsen vrací zpátky. Kerrigan bojuje za Ačkového sajtu a uvidíme, jestli si připíše další kill. Mám na svém kontě zatím jeden a samozřejmě jde si pro další 40 vteřin dokonce. On nemá k dispozici bobu, musí vyhrát tohle na V1 a to se mu podařilo. Paradoxně smůj, aha, on měl Vipo, tak to už to chápu, proč ho trošku víc se nahitoval. Ale nakonec Kerrigan stačilo tak vteřinku, dvě počkat, jenom někde v safe pozici, než nepřebije svoji zbraň a mohlo to dopadnout úplně jinak, ale samozřejmě pobytuje každý generál, to se mi to kecá tady odsud, nemohl tušit, kde se nachází poslední hráč, i když mohl mít tušení, že by měl být v oblasti longu, když je tam dropnutá bomba, ale to už je teďka jedno, to už jsou samozřejmě jenom takové detaily, hlavně historie, kolo zvládli, hráči celku big, no a co je důležité, udrželi si aspoň to jedno Vipo, které pravděpodobně poputuje k Smujovi. No a hlavně donutili FaZe další pauzu. Protože FaZe tento moment vidí, že první polovina už není vyhratelná pro ně, že mohou jenom dotáhnout na rozdíl jednoho jediného kola. Volí tedy oddech a očividně si potřebují něco říct k těm následujícím kolům. Lehce se uklidnit, protože se zase začali chytat. Sice pak nevyšlo právě tohle kolo, ale myslím si, že opravdu na Dustu ještě můžeme vidět ledaso. Vzhledem k tomu, jak vyrovnaná to je mapa na obě dvě strany. A bude se jim po výměně stran bude pak důležité sledovat právě, jak se Big bude dařit za ten útok. Naopak, jak FaZe budou zvládat dobranou činnost. Guardian opět na Vipu. Ale Kerrigan a Niko. Pouhé pistole vylepšené, což asi se může i projevit. Posléze v tomto kole. Tapsen ovšem, nevím, jestli úplně odhodl s Nexem tu ekonomiku, protože oni hrají z SMGčky. Nakonec je to Gopi, který vypíná svého soupeře. Rain tady předčí ve smouku svého soka, nicméně Tizian by tady mohl něco získat. Je to jeden kill. Guardian netrefil svoji střelu, takže přichází druhý kill a poslední Kerrigan se ještě vzepřel. Pistolí se teďka pokusí usavovat to Vipo, které má na svých ramenou. To, co mě ale nedává smysl, je, že se nedokázali hráči FaZeClanu adaptovat na hru Tiziana na Bčkovém sajtu. Prakticky pokaždé, co ho tam vidíme hrát, tak hraje na close. Fakt skoro vždycky. Pracuje tam strašně dobře s tím smokem a už je to snad po třetí za sebou. Nebo minimálně v této první polovině, co jsme mohli vidět, stáhnout minimálně double kill. Trošku víc předvídaté hry, navíc teďka FaZeClan ani mě jaksi nelimitoval čas, naopak. Podívejte se na to, mají stále minutu k dobru, v tu chvíli měli tak minutu 20, nebyla potřeba to nikam uspěchat. Trošku mi chybí ta adaptace právě ze strany FaZeClanu, respektive jenom čistě, co se týče Tiziana na tom Bčkovém sajtu, protože on to tam zahrál v podstatě z těch 12-13 kol, podle mě víc jak polovinu, víc jak 7x-8x, takže trošku mě to překvapuje upřímně. No a Kerrigan, poté co si dokázal položit bombu, tak nevolí. Možná očekávanou a typickou pozici na longu, ještě se tam dostal ze Smujou do prvního křížku. Bez tím, co Gobi už se dostal na shorta, půjde hodně agresivně kupředu. Molotov, který spadne přesně do prostřed sajtu, by měl zamezit Kerriganovi právě tuhle pozici. Nepříjemný další flash, který dává příležitost Gobovi se dostat na kous. Krásný boost, který tam předvádí hráči tak týmu Big. Perfektní práce. Mňam, tak na tohle se koukalo, dámy a pánové. Takhle funguje teamplay. Stíne to, jo. To už bychom si pochutnali, ale, nebo dochutnali spíš, ale musím říct, že pojďme sledovat teďka ten play Goba B, jestli nám to teda raže nabídne. On hodil molotov na site, tímž vyhnal případně hráče, který by se nacházel přímo na tom site. My jsme mohli vidět, že to tak nebylo, ale že byl na té šikmě, ale to nevadí. On hodil molotov, následně letěl flash, přes ten flash on skočil na CT, což je Guardian možná mohl slyšet, ale spíš ne. Spíš furt měl někde v hlavě, že se nachází na tom shortu a v momentě, kdy viděl, kdy se připojil ke Smujovi, přišel hrozně rychlý boost a v momentě, kdy double peak od Smuji, samozřejmě Smuja ze spoda, Gobi ze zhora, tohle bylo fakt ukázkový team play obou dvou hráčů a strašně hezky se na to koukalo. No a Tizian, já to říkám. Zase na blízko, tentokrát jsem P9, a typický miss od Smuji a druhý
který minimálně Facecomu dovolí teďka položit bombu. A tohle by opravdu neměl být problém pro Big Retake z tuhle pozici. Jako tady krásně odhal svého soupise přes stěnu, ale v tento moment se Big už rozhodují doprostřed sajtu. Rain se ještě schovává přesně pod ním, s těmi třemi životy nemá absolutně šanci na to ustát polotovu ani vteřinu. Tapsen dokonce dalším killem za pomoci své utility. 10-4 ve prospěch týmu Big v tento moment, až nyní Smuja se odhodlal k tomu diffuzu. Ten přichází v zápětí a skutečně Team Face bude mít to poslední kolo na to, aby dostal z té poloviny alespoň těch 5 kol, což si myslím, že byl právě i výsledek, který jsme sledovali mezi G2 a Hellraiser. Ty CT strana vyhrála 10-5 po polovině. Myslím si, že Face by na tohle mohl jít. Krásná práce, tak se na podívejte se na to, jak perfektně si rozhodil oba ty granáty. A to je ono. Se toto perfektně týmu Big, jako celá, ostatně celá první polovina, a Team Face kam tohle bude mít ještě hodně náročné. Začíná nám poslední kolo první poloviny, dámy a pánové, my si celkem Face Clan a Big International Gaming. Samozřejmě, jak sami vidíte na scoreboardu, zatím Němci začali mnohonásobně lépe a v tuhle chvíli už vedou o 6 bodů. Uvidíme, jestli předají to vedení o 7. bod, nebo jestli naopak Face Clan stáhne na rozdíl 5 bodů. 25 vteřinek je za námi, Niko se tady pokusil nějakou úvodní agresi na midu, ale poté, co tam neměl žádnou podporu a nerozházel svoje granáty, správně stáhnul zpátky a raději se připojí ke svým spoluhráčům na short, kde bude více nápomocen a hlavně nedaruje případně ten first button, úvodní kill pro celek Big. Minuta 10 dokonce, pomalu, když si vidíme na minimapy, že samozřejmě útočící celek ukousl si, řekněme, ten kontrol mapy pro sebe, minimálně short už tuhle chvíli kontrolují a bude jenom na nich, jakým způsobem s tím začnou teďka pracovat, jestli budou chtít nějakým způsobem splitnout to Ačko, byl tam ještě k dispozici Olof Meister na lonku, ale ten teď pomalu rotuje za nimi, dívejte se, kde je Smuja. Smuja vypíná jednoho z hráčů z té spawnu až do double dooru, což byla mimochodem bomba, on to moc dobře ví, proto rotuje zpátky. Zase na ten Bčkový stej, tam má výborně čte tu hru, fantastický Smuja, tam teďka dává další kill v katech, mezi tím ale Niko vypíná Tiziana, takže početní výhoda je trošku menší, než byla ještě před pár vteřinami stále, ale je to výhodnější pozice pro celek Big. 30 vteřin dokonce. No a Facecan upřímně teď vypadají velice, velice zmatení, neví vlastně kam mají jít, na jaký ze sajtů mají nakonec útočit a ten čas se nebezpečně zkracuje, tam posledních 15 vteřin, až teď se rozhazují granáty a rozbíhá se samotný útok, tam se tady zahraje klíčovou roli, nakonec bude odchycen Olofmeisterem z longu, tak to je nakonec ještě dobrý scénář právě pro útočící celek, tím samozřejmě padl celý Ačkový site a Olofmeister teď navíc má i kontrolu pod longem. No, Big to budou mít složité v tento moment, protože skutečně se dostanou na tom téčku do křížku s Olofmeistrem, který je připravený v perfektní pozici. Navíc ještě u toho boxíku na šikme má jedno ze svých kolegů. Big se pokouší opět o to stejné, nicméně tentokrát už je to odhaleno. S jedním hráčem, který je na Gusu, Smuja, ale vypíná Nika. Právě Rain hrající na Gusu si poradil se svými kolegy, pardon, na soupeři. A Smuja společně s Olofmeistrem si dají 1v1. Bomba už začíná poměrně rychle tíkat, Olofmeister se snaží hledat tu hlavu, to se mu nedaří, Smuja mu vrací. Výborně, ale nějaký ding. Ale skutečně tohle strašně je dobře. Konec nejenom tohoto kola, ale i celé první poloviny, dámy a pánové. Face z ní přeci jenom těch 5 bodíků vytáhli a podobně jako v úvodní dnešní hře, tak i v téhle mezi týmy Face a Big končí polovina za stavu 10-5 pro CT stranu. Dáme si kratičkou pauzu, po které se vrátíme s druhou halfou, kde se Big pokusí dotáhnout tuhle mapu do vítězného konce. Dámy a pánové, je před námi druhá polovina mapy Dust 2 mezi Face Clan a Big. Německý celek ve vedení 10-5 díky tomu, jak krásně vstoupil do té poloviny minulé. Ovšem teď to bude hodně složitý úkol pro tyhle hráče, protože přeci jenom za tu T-side je to něco složitější. Hráči stále více preferují CT stranu a podobný scénář jsme viděli i právě v úvodním dnešním zápase. Myslím si, že co by Big mohlo posunout hodně kupředu, tak bude vyhraný pistol round. Ten, kdyby se teď Big povedl, tak ty procenta jdou okamžitě v jejich prospěch.
pokud se tak nestane, tak Face jsou naopak hodně blizoučko tomu srovnání, díky samozřejmě těm kolům, kde Big nepůjdou do tak ideálního nákupu, a to se nechme překvapit, minuta 9 vteřin před tom moment dokonce, a Big už přeskupují své síly, očividně před longem, a vypadá to, že budou chtít spletnout dáčkový side. To by se mělo dít za pár okamžiků, stále ještě vyčkáváme na to, než rozhodí svoje granáty a vypušují to právě v správný moment. Uvidíme, co tady Niko pokoří s Kerrigan. Kerrigan padá pod Nexem a Nex si připíše i další kill na Nika. Nex jsme tady nemohli vidět v té plné parádě, jako jsme na něj zvyklí, ale v momentě, kdy je potřeba, tak dokáže zapnout. A můžete vidět, co to dokáže způsobit s protějším celkem. Bomba už je položena. Olofmeister, Rain a Guardian, to je trojice, která zbývá na tento retake. Rain začíná nastupovat do těch duelů na longu, ale sám byl lehce nahitován na 70 HPček. Olofmeister jde z toho shortu a dává krásnou hlavu Tapsenovi, postupuje jako hrdina na ten site. Uvidíme, jestli se mu to podaří dát i další hlavu. Nakonec Guardian mu stilne ten frak a to asi úplně nemrzí. Nex čtvrtým killem, to je čtvrtá hlava pro Nexe. Tady dává Rain ještě Smujovi rychlou hlavičku. Tyzia tam dostává taky drop a máme tady ace, dámy a pánové. Jak jsem říkal, 7 killů pro Nexe v celkovém součtu, takže on měl za polovinu, jestli jsem koukal teda správně, máme monitor. Já jsem to říkal, on měl 1-4 po těch nějakých 7-8 kolech. A od té doby jeden kill jediný. A to je něco, co ale je v tom opravdu nesmírně zajímavý CSko. Ty tu první polovinu jsi úplně neviditelný. Máš tam 2 killy, to je jak kdybys tam fakt nebyl, to tam jsi jenom a hlavně, do počtu. Nejenom, že 2 killy, ale ty ani nepotkáváš pomalu ty soupeře, protože on nemá za tolik smrtí, že by vyloženě každé kolo šli proti němu hráči. Skutečně, on má 10 smrtí za 16 gold. Mm. No a pak přijde výměna stran hned první kolo a přijde Ace, který úplně zničí protější celek a samozřejmě ty už se tady na ten scénář narážel v momentě, kdy Big vyhráli tohle první pistolkové, druhé pistolkové kolo, pardon, a zvládnou i tento force, kde minimálně v tuhle chvíli k tomu mají příjemně nakročeno tím nahitováním Olofmeistera. Tak se rázem dostaneme na skóre 13-5 a to už budou mít hráči Face Clanu podstatně složitější. Samozřejmě, jak už jsem zmínil, CSko je hra nevyspytatelná a dokud na scoreboardu nesvítí 16. bod, nikdy není u konce. S jakýmkoliv nákupem můžete vyhrát, i když ty papírové předpoklady jsou samozřejmě teďka ve prospěch celku Big. A ty to ale dokáží potvrdit. To je další kill, a tentokrát pro Tapsena. No a samozřejmě bude se pokračovat tady dobře, ale Olofmeister nachytal na švestkách právě Tiziana Smuja, ale okamžitě vrací, navíc pozice Olofmeistera je dobře známá. Smuja po druhé, dámy a pánové, ten se opravdu před domácí publikum chce podívat. No, samozřejmě myslím si, že by to bylo krásné a když už si na tohle narazil, abych řekl, že se nám setkávají dva týmy, které v poslední době ukazují vůči fanouškům se dost podobně, protože jsou to Face, kteří přijedou do Katovic, kteří přijedou na Belo Horizonte, kteří přijedou do Sydney a všude ten hype mají. Všude opravdu fanoušci fandí Sydney i díky samozřejmě tomu, jak Face se přizpůsobují tím svým PR a marketingem vlastně dané oblasti. Ale něco podobného jsou Big, oni na Kolonu díky tomu, že jsou německý tým, tak dostávali obrovský hype až do finále, tam už to bylo takové, že Navi byli lehce. No. Bylo to even, bylo to dost even. Nemůžeš říct, že Big měli největší, že Big měli i ve finále takový hype jako do té doby. No furt to byl obrovský hype a furt si myslím, že měli převahu jakožto domácí celek. A abych řekl pravdu, tak i v Anglii se právě díky Smujovi samozřejmě Big stávají populárním na Twitteru, právě na Redditu. Díky tomu, že se Big dostali a navíc ještě postoupili na to New Legend Stage, tak tohle všechno jim hraje do karet v rámci nějakého toho vystupování před fanoušky a pokud by se jim podařilo dostat na samotnou vlastně do té Championship stage, tak si myslím, že by to byl obrovský úspěch a hlavně i fanoušci by to neskutečně pak ocenili. Dívejte si, jak se tady hraje Smuja, součtveřící hráčů Face Clanu. Sice byl teďka vyhnán na teroristický spawn, ale koupil strašně moc času pro své spoluhráče, který jsou pohodlně teďka pohodlně položit a Smuja opravdu si hraje s jedním z nejlepších celků světa, i když samozřejmě ta výkonnost maličko upadá v poslední době Face Clanu, tak přesto pořád je to hvězdná sestava, všichni moc dobře víme, co tam panuje za Nicky a že skutečně Nicky jako je Olofmeister, Rain, Guardian, Niko, proboha, to jsou nejlepší hráči Counter-Strike, nebo jedni z nejlepších hráčů Counter-Strike, takzvaný super tým, který ale teďka upřímně nestačí na německý Berlin International Gaming a nestačí, řekněme, tak o jednu třídu minimálně, když se na ten scoreboard podíváme. Samozřejmě teď ten full buy přichází po výměně stran a může se všechno změnit.
už to bylo spoustu krády, a když jsme mohli vidět jedno kolo, které nakopne ten celek. Ale může to být taky ten poslední hřebíček do rakve právě. A nebo tak, samozřejmě. Protože opravdu za celé té stranu, kdyby ztratili i tohle kolo, tak si myslím, že bych jsou obrovským způsobem plizoučko k tomu, že... Ne, že by úplně překvapili v rámci prvního dne, ale byl by to výsledek, který bychom řadili do nějaké té skupiny neúplně očekávaných. Já jsem se třeba typl jako Big. Já jsem si taky typl Big, protože... Já jsem šel z Big. Když jsem... Před půl rokem byste to absolutně neřekli. Ne, no. Ale když se podíváte na aktuální rozložení v týmu, nějaké jejich formy, vystupování, neměli jsme samozřejmě to nejaktuálnější srovnání vzhledem tomu, že jeden z celků nehrál tu qualifier stage, no, tak Bigy hráli, ale i přesto skutečně jsme tady očekáváme zkrátka vyrovnaný zápas, abych si vůbec nedíval, kdyby to face dotáhli na nějakých 13-13 ještě a viděli jsme nějaké drama. Je to otázka jednou dvou kol, kdy se opravdu dostaneme zase zpátky do noty a jsme na vyrovnaném skóre. Tohle nás už historie naučila spoustukrát, takže tohle může být klidně tento případ. Pojďme ale se věnovat tomu samotnému play. Je to Niko, který jako první otevírá kelem na Tessiana. Tapsen se vrací, Niko nesmí propadnout a už nebylo dovoleno. Další repeak a Tapsen po druhé. Tapsen, to je německá mašina, která jak se jednou rozjede, tak ji těžko zastavujete. Kerrigan ale právě toto zmíněného hráče teďka poslal na kolena. A samozřejmě Tapsen byl tak trošku nepřipravený, ale tady zase přichází do zad Nex. Takže to už je jenom signál pro Laca, aby vzal Vipo na záda a utíkal směrem k Bčkovému sajtu, co mu nohy stačí, aby usejoval to Vipo do dalšího kola, protože teď už není pochyb o tom, že 14. bod nás nemine, respektive Big na scoreboardu, a opravdu to může být poslední řidiček do rakve, samozřejmě Facecam dokoupí do nuly, příští kolo vzhledem tomu, že Guardian má to Vipo, jestli ho teda usejvuje samozřejmě za předpokladu, ale vypadá to, že ano. No. Tak se to dokopí, budeme na stavu 14-5 a v momentě, kdy prohrajeme to kolo, tak 16-5 by vypráskali FaceClan Big. Jako mají formu, já neříkám, že ne, ale 16-5 to je... To je už dost. To už je docela to dost, je jako raketka, no. Jako, jakoby, víš co, prostě už je to hodně, no. Ale perfektní práci odvádí opět Tapsen, podívejte se na to, jak tady operuje, v podstatě s půlkou těla, jemu jde vidět, je vidět ze shortu, šla vidět spoza toho boxu právě proti Nikovi a on to přesto zvládl. Neskutečný hráč. Tapsen je fakt zvíře, jakože já ho sleduju poslední půl roku, rok, řekněme, bedlivěji. On samozřejmě si prošel angažmá i v Americe, kde si ho vytáhl Gobi a hráli za NRG, jestli si dobře pamatuju. A tam se mi vůbec nedařilo. Tam to byl prostě propadák, nedokázali se dostat na nějaký větší event, nedokázali tam uhrát žádný lepší, nebo když už se na nějaký event dostali, tak tam nedokázali uhrát žádný extrémně velký výsledek, minimálně pro nás, pro Evropany, se k nám nic zásadnějšího nedostalo, řekněme. Ale v momentě, kdy oba dva hráči se vrátili domů do Německa, složili sestavu, samozřejmě tehdejší ještě s Legiou a společně s Kývem, který zastával tu pozici primárního snajpera, tak hnedka vlastně se blízkli na DreamHacku a skončili druzí. No a potom trošku stagnace, přišla změna podání právě Legii a Kýva. No a tento aktuální roster, který teď můžete sledovat, to už patří opravdu mezi tu špičku a tenhle výsledek proti FaceClanu na LANu, tomu všemu jenom dokazuje, Tapsen je jeden z těch tvůrčích postav a já jsem jenom hrozně zvědavý a hrozně se těším na jeho dalšího další působení, věřím tomu, že Big uvidíme v té další a pozdější fázi tohoto turnaje a že Tapsen bude takový, jaký býval doteď. Prostě hlavátor. Je to dost možné. 4 proti 4, 40 vteřin do konce kola s pořadovým číslem 20 a další exekuce na Ačko v podání Big. Tentokrát FaceRay hodně pasivně na longu. Nakonec je to Niko, který píkuje z téčka, netrefuje svůj vodní střelu, Nex vrací, přestože tam Gobi, nebo Smuja Mysl, právě s Vipem. A Big mají nejlepší možnou příležitost jít na matchpoint jako první. Bomba položena a retake 3 proti 4. Smuja Gobi na hitování. Granát, hečko v tuto chvíli vyletěl, to znamená, to už nepomůže. Je tam ještě flash, jsou tam dva defuse kity, ale scouta, Vipo a Mac 9, to je strašně složité. No, to je spíš nereálný, to bych to klidně nechal. Rain to sice zkusí, zkouší svoje štěstí, najít tam někoho. Podívejte se, jak skvěle tam teďka pracoval Gobi. Sice propadá v tom duelu, ale hrozně dobře natáhl teďka ten čas. Rain se ale dostává KKčku, tak to vypadá, že FaceClan to chcou zkusit. Rain ale padá a pravděpodobně Guardian neuteče. To jsem chtěl říct, na tohle jsem jenom čekal, jestli se dostane za tu zítku nebo ne, nakonec se nedostal. Já myslím, že už na 90% dámy a pánové můžeme říct, že celé Big si dojde pro první překvapení. Ne až tak velké překvapení, ale pořád je to lehce překvapivý výsledek, minimálně v tom poměru, který vidíme, tak to překvapivé rozhodně je. Čekali jsme minimálně vyrovnanější bitvu.
A vypadá to, že budeme mít za chvíli dobojováno, protože Fiskan nemá peníze, půjdou jenom čistě do nějakého forsu a pokud se Big budou prezentovat tak jako v těch předešlých kolech. No nakonec je to nad má očekávání nákup. Taky jsem teda čekal, že tam uvidíme spíš nějaké čezety. Ale přece jenom, že to páté kolo se něco prohráli, takže... Bonus money jsou OP. Ale tady ukázal jeden z hráčů pěkně svoji hlavičku, tím je Nikosmu, a nakonec nedokáže tohle zužitkovat a připsal si open frag. Kerrigan na longu, tři hráči face tentokrát v těsné blízkosti Ačkového sajtu. Ve snaze to podržet právě tuhle pozičku a vytvořit tady lehce pressure na svého oponenta. No, jejich soupeř ale připraven. Spousta granátů, které teďka mají ku pomoci, naopak obraná strana, téměř bez nich. Jediný Olofmeister má smoke a hedgeko a to je strašně málo. Co teďka mají vůbec hráči face bez diffusek, takže položení bomby znamená o to horší retake. Ale Big ještě nespěchají. Big tohle chtějí dotáhnout pečlivě a tak, jak v podstatě oni hrají tu T-side, hodně bedlivě. Čekují si všechny ty úhly, čekují... Nenechají nic náhodě. Next vypíná Nika, Rain sice vrací, ale Smuja je proti. Kerrigan tady má stěžení úlohu, tohle musí Kerrigan zvládnout a to se mu nedaří. V tuto chvíli už zbývá pouze Guardian společně s Olofmeistrem, kteří musí zkusit tento retake. Kobe vypíná Garden a Olofmeister si s ním ještě poradil, avšak poslední švédský hráč, který se poměrně nedávno vrátil do sestavy týmu FaZe Clan, tak v tento moment potřebuje doslova do písmene sportový zázrak, jestli tým FaZe Clan nechce odejít z prvního kola Swiss formátu z doslova a do písmene bídou. A to se i stává, dámy a pánové. Big poráží tým FaZe Clan výsledkem 16-5. My dva jsme typovali v preview na Hitpoint článku, o kterém si samozřejmě můžete přečíst, hitpoint.cz, že právě Big budou vítězi téhle mapy. To jsme my dva typovali, pokud se nepletu, Banán šel proti nám a myslel si, že to budou face. Ale nečekal bych až takovým rozdílem. Skutečně, by to byla taková, ne že úplně shoda okolností, že to byl až takhle velký rozdíl, ale v podstatě ano, protože 10-5 pak vyhráli pistole a ve chvíli, kdy už vyhráli i ten první plný nákup za CT stranu face, tak už téměř bylo to. Jo, já s tím souhlasím a my se tady vlastně narážali celou dobu, co jsme to komentovali, že lehkými favority minimálně podle papírových předpokladů a podle toho, jak byly vypsány ty kurzy, tak samozřejmě byl pořád FaZe Clan. Já jsem tak nějak vdále jakoby doufal, že by se mohli vidět minimálně vyrovnaný zápas a trošku jsem právě věřil ten šťastnější konec pro Big, protože myslím, že jsou aktuální formou, které oni skutečně mají ty poslední měsíce, tak mají na to se minimálně dostat do té osmičky nejlepších a ukázat nám to opravdu na stadionu, jak dokážou mít hrát. A o to víc bych to přál právě Smujovi, který je vlastně historie, on je průkopníkem své scény a své země. Oni se ptali v nějakém rozhovoru, pokud se nepletu, co by doporučil hráčům z UK scény, aby se dostali tak a nejenom UK, on vlastně narážel na celou tu scénu jako globálně a on tam hezky, hrozně hezky to popisoval, že za každých okolností musíte zůstat nohama na zemi a pokorný a skromný, přesně tak, protože on sám měl velké problémy, já jsem dokonce měl možnost s ním komunikovat a zahrát si i proti němu a opravdu, já to zase nechci říkat, ty názvy, ale byl trošku toxický, řekněme, dělal si tam z toho dobrý den a ty Angláni společně s Rusákem a to mají tak trošku spojený, nebo co si budeme nalhávat, a mají trošku, řekněme, dispozice k tomu, aby trošku trolili tu scénu. Každopádně on na to hrozně hezky potom právě narážel, že on sám si myslel, jak je skvělý, že všechno ví nejlíp, ale potom, co se joinul do Big, tak zjistil, že vlastně neví vůbec nic, že zjistil, že hraje jenom vlastně s nobama, celou tu dobu do té doby hrál a že si jenom v hlavě myslel, že je to všechno v pořádku a vůbec nebylo, takže doporučoval samozřejmě koukat na dema, zlepšovat se po individuální stránce a zůstat humble, to bylo to jeho ta hlavní message, aby si opravdu ty hráči nemysleli, že jsou mistři světa, zatímco nedokázali vlastně vůbec nic. A to je pravda, s tím musím naprosto souhlasit, byl to vždycky problém CSka, že ty hráči si mysleli, že ví všechno a vlastně ve finále nevěděli nic, takže jsem rád, že i právě tohleto první tělísko oni, jako je právě Smuja, tomu došel, je to přece jenom mladý kluk, takže i on potřeboval trošku dospět a jsem rád, že to pochopil takhle rychle. Prašak, uhoď, mám za sebou třetí zápas. Big překvapivě minimálně ten poměr, kterým to zvládli, porazili celek FaZe Clan 16-5, no a nás bude čekat čtvrtá mapa mezi celkem Fnatic a Complexity, jestli se nepletu. To je taktéž zápas, od kterého si těžko říct, co vůbec slibovat. Ta Complexity tady hrajou výborně, samozřejmě favorit Fnatic, ale Complexity... Ale zase podobný zápas jako Big FaZe, bych si troufl říct, že bychom našli hodně společných u obou dvou týmu. Rozhodně.
Nechme se překvapit, dámy a pánové, co nabídne i tento čtvrtý zápas. A jenom připomínám, že pokud chcete mít třeba tak rychlé spouštění her a takový výkon, jako mají právě hráči týmu Big, kteří přejeli doslova a do písmene FaZe Clan, tak můžete samozřejmě vylepšit vaše zařízení Intel Optane Memory, které zvýší rychlost a zapínání her o více než 90%. Čekněte to v našem Twitch chatu a my se uvidíme na další mapě.